ostřích. Už jsem ho zase mezi poštolkama objevil. Škoda, že ho vír nezajímá. Mě zajímalo, proč se tady nad tím polem zdržuje. Absolutně nic neloví. Už se tady motají dva, zhruba dvě hodiny. A ostříš. Pěkně se šťouchají. Tak často se to u nás nevidí. Je přímo nad vírem. Domluv z auta lítá zhruba, nevím, 40-50 metrů, to není ode mě. Krásný porovnání poštolka ostříž. A káně nad vírem. Tak uvidíme. Člověk neví, co má dřív točit. K 25 metrů ode mě. Teď tak 15, 10. Tak co chytneš se? Moc se mu nechce. A je tam. To je jak při toku. Přitom je polovička září. Jestliže ty volání. Druhý. No. Žeby? Asi ne. Teď vidíte odkryt ostříže, ale je to takový fofr, že toho tam moc není, ale prostě když se takovýhle zvíře chytí, tak není čas čekat, kdy vypadne ze sítě a honem se utíká. Takže jen tak ukázkou je. A je tam ostříž. No tak tohle si musím natočit. Nádherný, mladý pták. Co tomu říkáte? Paráda, že? To se moc často nepodaří. Krásný lemy, mladý pták. Takže to, co jsem si myslel, že to je samec se samicí, tak to byl dospělý pták s mladým ptákem. Srdce mu tluče, budu mohl se toho nám pustit. Na schvál, jestli tady ještě bude lítat, nebo jestli odletí někde pryč. Nádherný zvířátko. Fantazie, trošku mě porval, ale takovéhle bolest zase tak nevadí.
krásný lemy. No, tak to se mě podařilo za život po druhý. Před několika lety starý pták a mladý poprvé. Nádhera. No, teď se začal i ozývat. Neboj. Za moment poletíš. Jen si tě musím zdokumentovat. Tady zrovna prolítá ten druhý ostříž. Tak to jsem zvědavý, jestli se dají dohromady. Tak leď. Už uvidí. No a už jsou zase oba.